Ahoj, dobré odpoledne, dobré ráno, kdykoliv nás posloucháte. Moje jméno je Adéla, já vás vítám u nové epizody Timmy Talks. Jinak mě neznáte ještě, ahoj, těší mě. Já jsem projektový manažer Timmy Talks, projekták, to je u nás v TAPu, v naší Timmy Akademii, takový jako kápo těch projektů. Takže já sedím za tou kamerou a ty lidi tady peskuju. Takže dneska jsem si to vyzkoušela na druhou stranu. A nejsem tady dneska sama, je tady se mnou další projekták, Tereska Fleischmanová, která je projekták, takový kápo projektu Košlárium. Ahoj. Ahoj, vítám vás. Tak Teresko, je něco, co by si k mému velmi stručnému představení chtěla dodat? Tak mně se líbilo, jak jsi rovnou řekla, že spíš kápo, protože projekták už asi dávno nejsem. Jsme přešli z projektové fáze to Košiláry jako takového spíš do toho biznisu, takže teď fakt už je to spíš, že to tak jako sekám, snažíme se přejít do nějakého normálního vedení firmy a tak, ale asi bych nejdřív uvedla vůbec, o čem Košilárium je, protože to posluchači nevědí, takže Košilárium je brand, který se zaměřuje na upcyklaci košilí, což z názvu už trošku je jasný. Takže upcyklujeme secondhandové košile, dáváme jim nový život a pak je dáváme dál, aby mohli zažívat nová dobrodružství. To je krásná myšlenka. My, jestli sledujete na YouTube, tak my na sobě obě dvě stareskou máme, košile z Košilária, takže s náma zažívají teďka dobrodružství. Ale k tomu se ještě určitě dostaneme. Mě jenom zaujalo to, jak jsi řekla, že už to není projekt, jako ty mi projekt, ale že už je to biznis. A mě by zajímalo, jaký je v tom rozdíl, jak ty v tom vnímáš rozdíl, aby si to i já, i posluchači dokázali představit. Já v tom hlavně vnímám ten rozdíl v tom, že ten projekt je za mě nějaká krátkodobá záležitost, takže z začátku to začalo jako projekt. Když jsme to budovali, tak náš plán byl to třeba po 3-4 měsících ukončit, že jsme chtěli prodat určitý počet košil, z čehož vyšel i vlastně celý název, který Košilárium Centíle košila, takže Centilius Košilus, ten představuje těch 100 košil, které jsme původně chtěli prodat. Ale pak jsme se do toho vlastně tak zamilovali, že už to nešlo, takže to přešlo z té projektové fáze už do biznisu, který se skládá z víc těch malých projektů. Teď jsme dělali projekt třeba na web, takže máme nové webové stránky, které jsme vedli vyloženě projektově. Ale právě mi přijde, že teď už plánujeme v daleko větším horizontu, třeba 2-3 let a sezóně, takže není to projekt už podle jako definice. Mm-hmm. A klidně se můžeš prodat, když jste teďka dělali nový webové stránky, tak kde je najdeme? Jo, webové stránky už jsou, ten web jako takový je hotový, ale SEO nám ještě trošku pokulhává, takže nás hůř vyhledáte, ale když si zadáte na moje www.kosilarium.cz, tak najdete náš web. Krásný. A kdo přišel teda s tou myšlenkou Košiláry, jak to celý vzniklo? Ta myšlenka byla moje, já jsem vždycky byla jako hodně kreativní člověk, móda mě bavila, ale taková jako netradiční a jsem hodně zapálená do udržitelnosti, takže jsem jeden večer si prostě řekla, že jsem měla nějaký sekáčový věci doma, že přešiju jednu košili, přešila jsem ji a pak jsem s ní přišla sem do TAPu právě a lidi byli úplně jako wow, to je super košile a byla fakt jen takhle jako kropnutá, podobně jako ta, co mám teďko na sobě, jenom trošku šikmo. A hrozně mě zaujalo, jak lidi z toho byli nadšený, že se jim líbila ta myšlenka udržitelnosti, že ten design byl takový hravej. A pak jsem si říkala, tak proč to vlastně nedělat ve velkým, když by to lidi koupili a představovalo to všechny ty mý hodnoty, které jsem měla, takže tak to začalo. Jo. A ty hodnoty mimo teda tu udržitelnost, co bys tam ještě do toho zahrnula? Nějaká unikátnost, to je asi další jako naše, každý kus je jedinečný, takže to je dost zásadní pro nás. Nejde ani udělat dva stejný, jelikož každá košile z toho secondhandu pochází úplně od jiných značek, takže je to unikátnost a udržitelnost a to je asi zásadní tyhle dvě. Mm-hmm. A ten projekt běží už jak dlouho, jenom tak pro představu? Teď v únoru jsme slavili rok, ale první ty 2-3 měsíce to byl hodně jiný koncept než teď. Pak vlastně až v květnu, takže teď rok přesně, jsme vydávali první kolekci. Mm-hmm. Od té doby už je to v těchto z těch, je to podobnější teď těma kolekcema, ale taky už se teď posouváme dál, že prodáváme i v kamenných prodejnách, ne naší, ale v nějakých secondhandech a tak, takže už to se to trochu přetváří, ale kolekce furt udržujeme, takže tak ten rok a čtvrt. Jo, to je super.
A s těma kolekcema, těch bychom se možná jenom mohli dotknout, protože mě se hrozně líbí. Takže nějaký možná třeba zmínit, tvoje třeba oblíbený, nebo jak to celý taky vzniká koncepčně. Tak moje srdcovka je naše třetí kolekce, která vyšla minulý srpen a ta se jmenovala Bye Bye Summer, takže ukončovala léto. No, já miluju léto, takže jsem vždycky taková z toho smutná, že začne zima hnusná, takže jsem si to hrozně užila, výrobu těch košilí a celkově, jak bylo to léto a bylo na to víc času, takže jsem se do toho fakt ponořila. Byla to kolekce, která se úplně nejrychleji prodala, myslím si, že tak do týdne byla pryč a ještě na starém e-shopu vlastně měla jako velký úspěch, takže z toho jsem měla hroznou radost a dalo mi to dost drive i na ten podzim a přežít nějak tu zimu. Ale jinak kolekce obecně děláme tak, že většinou dáme dohromady nějakých podobných tak 12-15 kousků, třeba barevně nebo tematicky a jsou většinou podobně, jak říkám, no, barevně i tím stylem úpravy a tak, nebo to i jako různě kombinujeme čas, ale vždycky se k sobě hodí a pak je vydáváme i po focení, které máme taky takový specifický, že fotíme co košile, to unikátní model, takže to je vždycky takový velký event focení a no, tak. A kdybych se třeba chtěla takovýhleho focení zúčastnit jako modelka, tak to je, je to možný? Jo, určitě. My právě ten koncept jsme vymysleli s tím, že já sama nejsem jako nějaká modelka, ale hrozně mě baví takhle zažívat nové věci a takže dáváme příležitost to modelovat úplně komukoli a vždycky dáme třeba na Instagram, na TikTok, teďko už jsme plánovali, že bychom to dali i na ten web právě, oznámení, že se fotí nová kolekce a může úplně kdokoliv přijít, je to vždycky hrozně krásná atmosféra, jak ty lidi jsou do toho nadšený, i nás poznají, my poznáme naše zákazníky, takže to je fakt krásný, to mám na tom nejradši. To věřím, no, že to je takový jako, že si budujete tu komunitu kolem toho kašlária. A chtěla jsem se jenom zeptat, já to teda vím, jo, ale tam se teda za posluchače, když bych chtěla vás sledovat na Instagramu, na TikToku, tak handluje teda vždycky taky košilárium. Máme to vždycky najdeme. Úplně jednoduše, jenom košilárium, no, všude stejně. Super, perfektní. My asi dáme ještě do popisku něco, abyste si to mohli jednoduše najít. A jaká je, mě by hrozně zajímalo, protože já jako, mně se to hrozně líbí ten koncept, ale sama jako nejsem vůbec jako šikovná na ruce, že bych jako něco přešívala, batikovala a tak, takže mě hrozně zajímá, jaká je cesta každý tý jedný košile, jak to vlastně začne a jak, komu všemu projde pod rukama a tak. Jo, tohle je docela šílený, no, že lidi si často jako představují, že prostě no, sekáč, tak to hodím, prodám, ale ten proces je dost náročný ze začátku. Když jsme to nedělali tolik ve velkém, neříkám, že teď to děláme jako nějak šíleně ve velkém, ale předtím, když jsme fakt jako jeli třeba po těch 12-15 kusech, tak to bylo opravdu časově absolutně neudržitelný pro nás. Ale ten proces je teda nějak, že jedeme nakupovat do second handu, chceme to nakupovat ručně, takže to není, že bychom objednávali nějak jako po tunách nebo tak, takže každá ta košile už při tom výběru v second handu projde našima rukama, tam máme nějaký parametry, takže potřebujeme, aby byla z přírodních materiálů, vždycky potřebujeme bavlněný, lněný, nějaký umělotiny, nechceme z důvodu toho, že samozřejmě to není udržitelný, pak se z toho vyplavují mikroplasty při praní a takové věci, i se to vlastně hůř upravuje, takže projde tímhle s tím. Nejdřív prvním kolečkem výběru v second handu, pak ji dovezem domů, projde prvním praním, pak nějakým rozřazením, jestli půjde na to bělení, upravování barvama, nebo jestli půjde na přešití. Podle většinou motivů, tudíž když já mám třeba na sobě zrovna vzorovanou, tak vzorovaná se hodí víc na přešívání, jelikož už je to takový moc ta úprava, když se ještě třeba bělí nebo barví a tak, takže to tolik nevynikne, tak tam to projde nějakou evidencí. A pak už to kompletujeme do těch kolekcí, případně na ty výdejní místa nebo výdejní do kamenných prodejen. Pak ještě našíváme štítky, děláme balení a tak, ale tohle je ten základ. Mm-hmm. A kolik se na tom podílí tak lidí na tom celém procesu? To zní jako, že je vás tam celá manufaktura. No, na tom procesu vyloženě tohle, co jsem řekla, primárně já a kolegyně Barča, takže dvě. Ale pak ještě máme Honzíka fotografa, takže ten pomáhá hlavně s těma eventama na tom focení, tam je to dost náročný, takže my jsme tam spíš jako organizace, koordinace, ty košile dáváme dohromady, připravujeme jídlo, pití a tak a Honza fotí, takže jsme tři v týmu. Jo, to je úplně šílený. Já jsem upřímně ani já nevěděla. Já jsem jako věděla, že jste teda takhle tři v týmu, ale myslela jsem si, že se tam třeba zapojí ještě někdo jiný. Ještě máme jako na přišívání máme externistku, nebo ne na všechno,
ale já nejsem, ne, že bych to nezvládla přišít, ale není to úplně to, co bych si představovala jako prodejný. Chtěla bych, aby to bylo na větší úrovni, takže proto jsme našli fakt šíleně šikovnou vystudovanou švadlenku, která to dotáhla úplně jako na jiný level, než já jsem schopná. A ty jsi zmiňovala, že teď už prodáváte v kamenných prodejnách, to je teda novinka? No, my prodáváme v té jedné už možná i přes půl roku, ale ona nebyla přes zimu moc sezóna, takže ani ten second hand tolik neměl návštěvníků. Tam jsme na začátku, myslím si, že někdy v listopadu měli velký úspěch a pak to přes tu zimu hodně jako umřelo a teďkon zase se dostáváme, že ty prodeje jsou vyšší, takže tam to není zas taková novinka, ale teďkon nám to generuje víc peněz a zároveň i se dostáváme víc do povědomí a zrovna za, no vlastně zítra už, tak bychom ještě měli jít do nového kamenného obchodu, takže se těšíme, doufám, že to tam taky pojede stejně jako v Můny, kde jsme teďkon v second handu v Jungmanově ulici. Mm-hmm. Já jsem se tě nechtěla zeptat, kde to je, ty jsi mě předběhla, kde vaše košile můžeme najít, jsi to senzibil. Já si myslím, že ten proces jako obecně vytváření těch košil jsme jakoby pro teď asi vyčerpali a případně mě klidně ještě samozřejmě doplní, ale teď bych se teda posunula k tomu jako vedení projektu a jak to teda funguje u vás, protože jako tady v Tymi je každý projekt podle mě jako specifický tím, jak, jak ten člověk to zna uchopí, ten projekťák, ten kápo. Takže jak to bylo u vás, jak celý vznikalo? No tak já jsem sice organizovaný člověk, ale co se týče nějakých teorií a tak, tak většinou to stejně sklouzne do úplného panku. Takže zkoušeli jsme vodopádový řízení, agile, všechno možné projektové řízení, i daný nástroje k tomu, ale většinou jsme si vždycky tak vyzobali, co se nám hodilo a jsme teď takovej hybrid a nejsme velký tým, takže není potřeba nějaká buchví, jaká organizace, všechno si řekneme po chatu na Messengeru, přestože jsem se tomu dlouhou dobu bránila, tak nakonec jsme stejně tam došli, takže nemáme nějaký šílený jako projektový nástroj, ani business nástroje, fakt jsme teď spíš, že jedeme tou vášní a hodně jako přirozeně. Mm-hmm. A ten tým, jak se vyvíjel v průběhu toho času? No, my jsme to začali právě s fotografem Honzíkem, takže já jsem přišla za ním, jsem říkala, hele, tohle je prostě boží koncept, pojďme to zkusit, jestli to ty lidi taky natchne, nebo jestli to je jen v mý hlavě, jakože to jsem se zamilovala. A Honzík do toho taky šel, že se mu to líbilo právě z té strany, že by mohl fotit tam, ale zároveň byl i součástí plně jako týmu, že i vyráběl se mnou košile a všechno. A takhle jsme fungovali tak půl roku a Honzík se pak začal hodně jako profilovat do toho fotografa vyloženě. Takže najednou mi tam chyběl někdo k ruce. Vlastně jsme tam měli takový období, kdy ten tým nebyl úplně nastavený jako stoprocentně, že to bylo takový, že já jsem to furt tak jako držela. Přišel Krištof, který nám strašně pomohl s videama, dělal reelsy a tak, fakt jako super to taky posunulo. Pak přišla Minli, která taky strašně s tím pomohla, tady teďkon za kamerou je. Takže nám tyhle ty jako lidi sice jenom nakoukli, ale hrozně nás to zase posunulo, že jako jsem víc věděla, jaký ty lidi potřebujeme a co takhle jako v tom hlavně hledám. A v listopadu pak přišla Barča, která je tam doteď a Barča je jako šilnej drak a skvěle se doplňujeme, prostě, že fakt jede jako to sales, je taková víc, že to vykopne, nebojí se a často nad tím jako hodně přemýšlím, jsem spíš ten dotahovač, takže si myslím, že teďko nám to funguje skvěle a Honzík teda furt fotí. Mm-hmm. A nejste ten projekt vykopli, dělali jste si nějaký průzkum trhu nebo konkurence, nebo jste prostě jako do toho šli, že jste do toho šlápli? No, tak půl na půl. Něco jsme zjišťovali, měli jsme dotazník, který měl docela úspěch. Měli jsme tam jako několik set odpovědí, což bylo zajímavé, že jsem fakt jako se snažila co nejvíc to narvat všude možně, ale ty data z toho byly dost zkreslující, protože jsem tam nepodávala jsem ty otázky asi úplně nejlíp, takže z toho vyšly takový data, které pak ve výsledku, když jsem jako začala používat, tak nefungovaly. Třeba ohledně jako ceny a tak. Lidi moc nevědí, o co se jedná, co se týče té upcyklace, nebo ne jakoby široká veřejnost. Je to hodně záležitost mladých, takže ten dotazník jsme dělali, pak jsme dělali i průzkum, samozřejmě konkurence nějak jako přirozeně, ale všechny tyhle ty projekty, co nějakým způsobem upcyklují, nebo nechci říkat všechny,
ale hodně z nich je spíš na bázi toho koníčku, že to lidi baví, tak si něco takhle zkoušejí doma dělat, pak to prodávají. Takže my jsme se snažili to fakt táhnout do toho brandu, což si teda troufám říct, že je docela ojedinělý zatím v Česku. Neříkám, že jako jsme nějaký buchví jak úspěšný brand, ale spíš to smýšlení, že chcem, aby to fakt byla značka, aby to, nevím, jednou konkurovalo tý fast fashion. Mm-hmm. A jaký jsou vaše vize do budoucna? Tohle to je takový velký cíl, ale máte ještě něco, co byste si chtěli splnit s košeláriem? No, obecně vize jako taková je udělat ten módní průmysl ekologicky udržitelnější, trochu jako nastavit to zrcadlo fast fashion a dát lidem možnosti koupit něco jiného, něco udržitelnějšího. A jinak naše cíle jsou teďkon ty prodejní místa, chtěli bychom mít v Praze jich víc, celkově po České republice, takže pokud máte nějaký tipy, nějaký sekáče, tak budu moc ráda. A pak je ještě velký plán zkusit prorazit v Německu, jelikož většina lidí, co si kupuje v kamenných prodejnách, jsou turisti. Takže tam ten trend obecně v zahraničí je víc, nebo v zahraničí na západě, takže jsme si říkali, že tomu půjdeme naproti, že bychom tam zkusili taky něco šoupnout do nějakého sekáče. To je super. A už jste s tím Německem třeba nějak koketovali, že to je jako hodně konkrétní už? Jo, já jsem, nebo ta myšlenka přišla, když jsem byla v Berlíně a vlastně jsem zjistila, že second hand džíny, úplně obyčejný, který já prostě najdu, projdu mi taky v ruce několik, když třeba hledám košile, tak tam stojí jako 100 euro. A najednou jsem byla jako wow, 100 euro, teď tohle stojí jako, to je šílený. Jako, já chápu, že tam je obrovský proces zatím, ale najednou mi došlo, že už chápu, proč to kupují ty cizinci. Ty naše košile, že pro ně nejsou tak drahý jako pro Čechy, že pro ně ta hodnota tam je víc. Takže mi to začalo dávat smysl, no, jít těm lidem naproti, ale furt je to hodně v plenkách. No, zkoušíme oslovovat sekáče, ale zatím z toho žádná spolupráce vyloženě nevypadla, takže uvidíme. Tak vám budu držet, budeme držet palce. A teď jsem měla určitě nějakou strašně skvělou otázku a vypadla mi z hlavy. Jo, už jsem ji chytla. V té roli projekťáka, tak co si z toho bereš? Co jsi se z toho naučila za ten rok a čtvrt? Jo, tak to je těžká otázka. Taková filozofická. Jo. No asi nejvíc to, že jako hrozně záleží na tom týmu. No. Že jako ten tým je úplně alfa omega, protože když jsou tam ty lidi, který vždycky jako ten projekt, biznis, cokoliv podřej, tak to jako člověk zvládne. No, já neříkám, že v tom nejsem jako motivovaná a že bych to nezvládla táhnout, ale rozhodně by to nebylo tam, kde je to teď a ty lidi tomu dávají šíleně moc. Prostě nikdy bych nenafotila takhle dokonalý fotky a nikdy bych nezvládla to, co dělá Barča v sales, takže tohle to hlavně dělá, no, ty lidi kolem mě. Já s tom jako dojem, že se ti daří jako vytahovat z těch lidí ty jejich silné stránky, jestli je to. No, mě vždycky za to nesnáší. Já jsem takový člověk, co řekne, hele, tak tady máš jako focení, tak to nafoť. A vlastně jako jsou tam košile, co já dělám, je to pro náš brand, ale chci, aby ten člověk se v tom ukázal, aby on udělal to, co chce dělat v těch fotkách. Pak vlastně narážím na to, jako, no ale musíš mi říct, co mám fotit. A já jako to chápu, takže teď jdem nějak na půl cesty, aby samozřejmě jako je to zase úplně těžký, že jo, mít úplně volnou ruku, když to nedělá člověk pro sebe, ale pro nějakou jako jinou entitu. Takže v tomhle tom se snažím hodně jako těm lidem dávat prostor, aby fakt se do toho taky mohli zamilovat, aby to mohli budovat a považovat to jako taky za svý. Mm-hmm. A setkali jste se od začátku, co to tvoříte, s nějakýma jako většíma problémama? Co jste museli překonávat? Těch byl. No, tak nejdřív ten produkt jako není nějak extra těžký na, jako nemusí se testovat, jo. Nebylo to, že mi musí jezdit komponenty všude možně, nebo že bych musela, bůh ví co, projít nějakýma certifikacema a tak. Takže bylo to hlavně asi o tom testování na začátku, jaký ty techniky fungují, co to na té košili udělá, jestli ta košile po dvou vyprání se nerozpadne a tak. Takže se nám jich jako šíleně moc rozpadlo. My jako já si myslím, že my jsme nakoupili klidně jako přes 1000 košil a z toho jsme dali do prodeje 200. Takže jako tam bylo hrozně moc, že jsme zjišťovali o těch materiálech, o tom, jak se ty košile chovají, jaký značky, co dělají a jak, co se stane, když to upravím, co se stane v pračce. A fakt jako
Bylo tam hodně těchto těch aspektů, no. Já myslím, že jsem ti odpověděla na otázku, jo, prostě jsem ji zapomněla. To nevadí, ten poděl taky. Ne, odpověděla jsi mi na otázku, děkuju. Já jsem se rozhodla, že ti teďka dám prostor, aby si představila ty krásné košile, co máme na sobě, protože jsou rozdílný, jsou trošku, prostě máš na sobě něco speciálního, já už tak jako nadhazuju, takže pro vás, co koukáte na YouTube, tak je už vidíte a pro vás, co nekoukáte, tak máte smůlu. Tak, jestli to můžeš nějak teda uvíst. No tak pro ty, co nekoukají na YouTube, tak tyhle košile můžete najít už v červnu, neřeknu vám ještě teda konkrétní datum. Že ho nevíš, nebo? Ještě ho nevím, no. Říkám, punk. No, ale někdy v červnu najdete tyhle ty, co, nebo tohle je zástupce, to, co mám na sobě, kolekce Crop, takže ty jsou všechny nějakým způsobem kropnutý, asymetricky, buď to úplně jako třeba i s knuflíčkama si nějak hrajeme, nebo že vzadu je delší, boky jsou delší a tak. A je jich 12 kusů a jsou všechny nějakým způsobem vzorovaný, není to jako jednobarevná kolekce, takže jsou to spíš takový formálnější možná košile, ale zároveň zajímavější, že to není jenom jako basic, si to zastrčím do kalhot, ale trošku dělám parádu. A to, co mám na sobě já? Mm-hmm. A ta, co máš na sobě ty, tak ta je bělená, takže to je ta druhá naše hlavní technika, kterou upravujeme košile. A tato konkrétně nemá kolekci, takže ta půjde do nějaký z kamenných prodejen. Vidíme. Mm-hmm. A jak říkáš, že to půjde do kamenný prodejny, a ještě vy, jak máte jakoby každý kus je jedinečný, tak vy to teda máte rozdělený ten prodej, že něco nejdu na webu a něco nejdu v kamenný prodejně, ale není to jako simultánně. Ano. No, na začátku jsme si říkali, že teda vydáme kolekci a když se na začátku samozřejmě ne všechno prodalo, tak jsme to dali do kamenný prodejny, ale trošku jsme se tím zadělali na problémy, nečekaně to asi vám dojde, no, že to není úplně nejlepší nápad, takže to už neděláme a i teď ty kolekce daleko víc promýšlíme, takže máme fakt společnou tématiku, košile se k sobě hodí a tak, takže do těch kamenných prodejen jdou ty košile spíš jako jednotlivci, sami za sebe tam bojujou, jako já jsem fakt krásná, vem si mě, a v té kolekci vystupují spíš jako dohromady jako celek. Mm-hmm. Mě ještě napadlo k těm kolekcím, jak dlouho to trvá, než se jedna takováhle kolekce jako vytvoří, než se dá dohromady? No, dlouho. My, když jsme to počítali, tak myslím si, že mi to vycházelo nějakých jako 60-70 hodin mně. To znamená, že tam je ještě jako focení, tudíž Honzův čas, Barči a tak. A jelikož jich je vždycky omezený množství, těch třeba 12-15, tak z toho vždycky není tolik peněz. Takže to bylo ta jako další věc, u které jsme narazili, že to není úplně udržitelný pro nás, aby ten brand mohl žít, a proto jsme se i vydali do těch kamenných prodejen, kde má samozřejmě obchod provizi z prodeje, ale pro nás je to méně starostí v tom, že nemáme to focení organizovaný, nepřidáváme to na web, neřešíme reklamace, objednávky, balení a tak. Samozřejmě reklamace můžeme řešit, ale je to už jako zprostředkovaně, tudíž to řeší někdo i s náma, což je pohodlnější, je to jednodušší. Hmm. A ty si, my jsme tady několikrát zmínili pojem upcyklace a bylo nám teď řečeno, že jsme to nevysvětlili, tak jestli bys teda mohla to nějak uvíst? Jo, sice jsme to nevysvětlili, já úplně nevím, jaká je odborná definice, ale já to vnímám, je to jako forma recyklace v podstatě, je to to, že vezmu něco, co už by se vyhodilo a udělám z toho něco novýho, takže jak jsem říkala, dávám jako šilím nový život. Nové dobrodružství. Přesně tak. A mně přijde hrozně, že ti ten projekt jako sedí, že prostě když se na tebe podívám a poslouchám tě, jako to mluvíš, takže to je fakt jako takový tvoje prostě miminko, takový tvoj jako tvůj rybníček. A mě by zajímalo, jak dlouho ti to jako trvalo, než jsi se v těmi zorientovala a než jsi jakoby našla od začátku toho studia ten svůj projekt, protože mám pocit, že to není tak jako jednoduchý najít něco prostě, co ti fakt jako sedí a co je tvoje srdcovka. No, jednoduchý to určitě není, zvlášť jako v týmy, kde těch možností je šíleně moc, takže člověk skáče od jedné příležitosti ke druhé a je hrozně těžký se ukotvit v něčem. Ale co se týče toho, jak jsi říkala, že moje miminko je to moje miminko, hledala jsem dlouho moje miminko, ale vždycky jsem měla nějaký takhle jako umělecký sklony, nebo jak to říct, takže jsem chtěla dělat něco, kde tvořím, kde je ta kreativní činnost a ta udržitelnost, takže se mi to krásně v tom spojilo a fakt mi to dává jako hrozný smysl a to mě pohání.
A jak dlouho jsem to hledala, já ještě vlastně před tými jsem byla na Karlově univerzitě, kde jsem teda vydržela asi tak 3 měsíce, možná ani to ne. První zkoušku jsem nedala, takže jsem si říkala, že tohle jako není můj směr a od té doby jsem se hledala, až jsem teda našla Timi, kde jsem si říkala, hele, tak tady to zkusím, tohle je super. A v Timi jako takový, jak říkám, no v únoru jsme začali, takže tak půl roku. Ale myslím si, že jsem měla jako hrozný štěstí, že když koukám na ostatní, tak nenašli něco takhle jako srdcovku. Možná to ani nechtějí, protože Timi je i o tom jako zkoušet různorodý věci. Tudíž mě tohle zaměření zase brání v plno jiných věcích. Takže, nevím, no. Ale jako, jak říkám, já jsem s tom spokojená, takže. A vyzkoušela jsi za tu dobu, co jsi v Timi, nějaký jiný projekty? Zkoušela jsi ještě něco jiného? Jo, byla jsem v projektu Fluego, který poskytují foto a video služby, takže tam je vlastně i Honzík a Krištof, což super, že se ty projekty takhle jako spojovaly. Pak jsem teďkon budem pořádat seznamovák, takže organizace nějakých akcí a tak, to mi je taky hodně blízký. Pak máme ještě jako projekt vyloženě umělecký na obrazy, fotky a tak. Takže všechno se to točí kolem jednoho tématu, no nějak jako jinam se mi nechce. Máš svůj obor zájmu. A je to tak. A v čem vnímáš třeba výhody a nevýhody toho, když ten člověk je právě jakoby Ježišmarja, nevím, jak to říct nějak slušně. A že prostě zkouší hodně projektů najednou, zkouší hodně věcí, a nebo naopak, že je právě ukotvený a má to svoje, co si jako jede. No já jsem takováhle jako celý prvák vlastně byla, jako já jsem doteď hodně rozlítaná, možná lepší slovo. Trošku lepší, no. To vypípá někdo. No, ale dělala jsem hodně jako třeba marketing, sociální sítě, ale taky jako kreativní práce, prostě natáčet videa, fotky. Ale bylo to, že jsem toho měla hrozně moc, že jsem často i dělala něco, kde jsem jako si jenom ověřila to, že tohle není ta cesta, že to na mě třeba bylo moc technický nebo prostě ne v tom jako mým kruhu zájmu, takže byla jsem jako hodně, hodně rozlítaná a teďkon furt jsem, jako ukotvuju se, ale furt i v tom mým okruhu zájmu jsem jako šíleně na milion frontách a jako nejde to zvládat, jako košelárium je teď hlavní priorita, ale začínala jsem tetovat, což bych se tomu chtěla odvěnovat, ale teď to prostě nejde, je toho hrozně moc, malba, všechno je to jako šílený, no málo času. Málo času, hodně zájmu. Je to tak. A měla jsi představu, když si košelárium zakládala, nebo když jste ten projekt vytvořila si ho, tak měla jsi jako vizi, že to sem dojde do tohohle toho bodu, nebo jsi to vůbec netušila? To asi ne, to asi jako věřila jsem v to, hodně jsem chtěla, aby asi jako je pravda, že už na začátku jsem si říkala, že to teda po těch 3 měsících asi neukončíme. Jakože bylo to tak jako na papíře, hlavně asi kvůli tomu, že Timi je o projektech, tudíž se to mělo ukončit. Ale už na začátku jsem si říkala, že tohle je jako něco, co by mě bavilo dlouhodobě a co nechci vzdávat, aby to mohlo reálně jako spatřit světlo světa a ne být jenom jako takový trošku, tak tady to pošelicháme a jdem dál. A když jsi mluvila o tom, že vlastně toho máte jako hodně, že vlastně vytvořit tu kolekci trvá hodně času, hodně lidí se do toho zapojuje. A měla jsi nějakou třeba teďka představu, že byste jako přibírali ještě lidi do toho projektu, že byste si rozšířili ten tým? Momentálně ne, ale teďkon máme první sezónu v nějakém trošku jako pozměněném fungování, kde chceme víc jít na to, aby ten projekt byl finančně udržitelný, protože momentálně je to spíš tak, že to furt nějakým způsobem jak se tomu říká, no, furt do toho dáváme jako vlastní peníze, takže není to práce, nemůže to být teďkon soběstačný, což samozřejmě je dost náročný a není možnost, aby ten projekt takhle fungoval dlouhodobě, takže tuhle sezónu se snažíme udělat takovou zkušební, abychom zjistili, kolik se těch košilí prodá, jestli o to mají zájem ty kamenné prodejny, jestli je možnost to zahraničí, jestli ten e-shop může generovat víc, budeme natáčet reklamu, takže chceme udělat tu reklamu fakt, aby se to dostalo do toho povědomí víc lidí. A myslím si, že po této sezóně jako zjistíme hodně věcí, zjistíme, jestli vůbec teda tenhle směr je správný, nebo jestli se vydat úplně někam jinam. A potom si myslím, že pokud jako vyjde všechno tak, jak si přejeme, tak bude i na místě jako přijmout další lidi. Mm-hmm. Rozšířit ten tým. Bude se točit reklamu, jo?
Hrozně se těším. No to zní úplně skvěle. Máme úplně dokonalý kluky z Vertical Production, fakt hrozně jako úžasný tým, 3 kluci a jako věřím, že to bude super. No tak to se těším. A mě ještě zajímalo, jako co Košilárium o marketing? Na koho jako cílíte, jak to děláte? No pokud se kouknete na sociální sítě, tak to je moje druhé miminko. Sice je to babe asi 300 sledujících, ale pak se snažím. No náš marketing je momentálně čistě organický. No my jsme fakt zasekaný tím, že se snažíme jako mít ten základní produkt vlastně, abychom vůbec měli co marketovat. Takže momentálně jsme do toho nedávali žádný peníze, ale je to strašně vidět, no, takže teďkon se chceme posunout tam to fakt do toho zainvestovat, ale jak říkám, no, když ten projekt jako nevydělá, tak je hrozně těžký pak to marketovat, no, zase to budeme teďkon, ta investice je potřeba větší, no, ale jako studentský budget, no. Ale budete načet reklamu. Ale naštěstí s klukama, který jsou hodně jako tomu projektu nakloněny, by se dalo říct, takže je super, že jako byly hodně otevřený tomu se domluvit jako na podmínkách. Já mám pocit z tebe takový, že jako dokážeš proto ty lidi strhnout. Jako setkala jsi se s takovýma reakcemi primárně, jako že ty lidi vlastně se jako natchnou proto s tebou, pro ten projekt? Je hrozně hezký, že si to myslíš. No já nevím. To asi musíš říct o ně, ale jako myslím si, že minimálně jako Barča do toho fakt zapálená je, že jí to jako dává smysl, když si dáváme jako zpětný vazby a tak. Takže jsem za to hrozně ráda, no, že to tak je. My jsme tady probírali jako vize a cíle toho projektu, jako takovýho, ale mě by zajímalo, jestli máš i nějaký jako osobní cíle a vize, protože přece jenom už jsi teďka skončila druhák, takže už za půl roku bakalářka a pak už do světa. No, jako teďkon cíl samozřejmě státnice, jako takový nejbližší, ale chtěla bych furt pokračovat v Košiláriu, chtěla bych nějakým způsobem předávat ty hodnoty, myšlenky, co se týče udržitelnosti a co, hlavně co se týče té módy, tak tam mi to hodně jako sedí a pokračovat v tom umění. No. Chtěla bych si udělat atérský kurz, chtěla bych namalovat nějakou jako pořádnou sérii obrazů, vystavit někde, více věnovat jako té sféře naplno. Tak. Sport neřekla tu větu, kterou jsem chtěla, abys řekla. Pardon. To by muselo vzít organicky. A co by si dala jako radu lidem, který si třeba jako teprve vymýšlejí svůj projekt, ještě ho nemají, nebo naopak už ho třeba mají a teďka dávají dohromady tým? Co bys jim dala za nějakou radu do začátku? No, tak to je hodně, hodně těžká otázka. To já nevím, jestli jsem v pozici, že bych měla někomu radit. Nějaký své osobní doporučení. Možná mi přijde... jako nebát se to prostě ukázat světu. Jako já jsem tohle dělala docela dlouho. Můj přítel je v tomhle expert, šíleně talentovaný člověk, ale hodně si nechává ty věci jako pro sebe v šuplíku, což je strašná škoda. Takže teď už to nedělá, už to jede. Ale už se ho poučila. Už se přesně tak. Ale vlastně jsme se nebáli jako dát na začátku ven košile, který dle mýho nebyly dokonalý. Věděli jsme, že mají nějaký nedostatky. Ty nedostatky jsme nahlas řekli. Samozřejmě nebyl to jako podvod, jako tady máš nedodělanou košili. Ale najednou jsme zjistili, jako dobrý, tak tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, tohle bych změnila a měli jsme tam ten reálný názor jako těch lidí, co by si to mohli potenciálně koupit. Takže tohle je asi moje jako největší rada, kterou jsem tady vymyslela docela úspěšně. Tak nebát se a prostě jít do toho, no. Nečekat, až to bude dokonalý. Přesně tak. A jít s tím ven. Super, tak jo. A já si myslím, že jsme úplně tě vyšťavili a vyčerpali. Ještě něco, co bys chtěla dodat? Něco, co bys chtěla, aby naši posluchači, diváci věděli, slyšeli? No já vám moc děkuju. No. Tak chci jim říct, aby vás poslouchali, protože myslím, že tohle je taky super projekt, který tady vznikl a jsem za to hrozně ráda. Jsi hodná, děkuju. Já jim zase ráda bych vyřídila, kupujte košile. Jsou super. Tak Tereska, já ti moc krát děkuju, že jsi náš podcast dneska navštívila, bylo to s tebou moc příjemný a děkujeme i vám, vážení diváci a posluchači, že jste nás poslouchali a budeme se těšit zase u další epizody. Tak ahoj. Ahoj.